Příjemný, krásný, dobrý večer, dámy a pánové, milí posluchači. Zdraví vás Vítek na Svobodném vysílači a nebo na mém kanále Odyssey. Skořápkové firmy, daňové ráje, nedohledatelní vlastníci a anonymní akcie. Nejenom tyto atributy mezinárodního organizovaného zločinu provázejí od nepaměti každý větší obchod. Mnoho záhadných tajemství ukrývá i firma, která vyhrála soutěž ministerstva vnitra Jana Hamáčka ČSSD na dodávku antigenních testů pro děti ve školách. Firma Tardigrad International Consulting má sídlo v hotelu na letišti v Ruzeni, donedávna neexistovaly žádné roční uzávěrky a její základní kapitál byl 1000 korun. Přesto získala státní zakázku za 238 milionů korun. Začínala ve Skotsku, pak přesídlila do Dubaje, ale sídlo měla také v ukrajinské metropoli. Jaká je historie této firmy napojené na daňové ráje s neprůhlednou vlastnickou strukturou? Proč Jan Hamáček neposlechl varování zpravodajských služeb a rozvědek, které ho před těmito vazbami varovaly? Proč chce vůbec česká vláda angažovat firmu, která jen přeprodává antigenní testy, místo toho, aby je nakoupila přímo od čínského výrobce Lepu Medico? Kdo si přirazí jakou marži a provizi v řetězu mezi čínským prodejcem a českým kupcem? Velcí hoši a velké kšefty. Stává se agenda COVID samonosným generátorem obřích objemů financí pro mezinárodní zločin, podobně jako dříve LTO nebo fotovoltaika. A já už tady u nás na Svobodném vysílači vítám Pavla Štěpána. Pavle, vítej, ahoj. Dobrý večer. A druhého expolicistu Pavla Nováčka. Pavle, vítej, ahoj. Ahoj, dobrý večer. Pavel Nováček, než se dostaneme k samotným firmám a kšeftům ohledně antigenních testů, zeptám se na jednu věc. Přestože strategie návratu dětí do škol neexistovala, i tak se na konci února, k tomu se za chvilku dostaneme, začaly objednávat antigenní testy, a to hned několik milionů. Odkaz číslo 1 v popise pořadu na Odyssey. Jak je možné, že se vlastně dohadoval takový obrovský kontrakt za 100 miliony, když nikdo vlastně nevěděl, kdy a v jakém počtu se děti do škol začnou vracet? V podstatě se porcoval medvěd, který ještě běhal po lese, pokud to tady tak správně chápu, Pavel Nováček. Tak já si taky myslím, že se začalo porcovat něco, co prostě ještě nemělo žádnou logickou odezvu. Vemte si všichni příklad z toho, že Hamáček se začal starat o něco, do čehož ani neměl v uvozovkách šahat, jo, když to tak nazvu. Já si myslím, že všechno bylo věcí ministerstva zdravotnictví a měl nám to ukázat pan Blatný, jak bude fungovat. A mně se zdá, že pan Hamáček prostě jenom se vkládá do věcí, kdy ví, že z toho bude nějaký zisk pro jeho slabou stranu ČSSD. Teď nechci být agresivní přímo na začátku, ale já si myslím, že chyba pana Hamáčka je v tom, že jak si říkal ty, nebyla žádná strategie, moje dítě je taky doma, čekáme na to, jestli ty školy otevřou nebo ne, děti nám degenerujou, samozřejmě asi jestli tady ten vir je lepší, když teda budou doma, když to tak teda agresivní, když ta Česká republika je mezi předníma výrobcema tady toho viru. Ale říkám, já si myslím, že strategicky pan Hamáček nic nezvládl ani lidským přístupem, ani strategickým přístupem hospodáře. Pokud chcete, milí posluchači, slyšet zbytek tohoto pořadu, který samozřejmě obsahuje velmi zajímavé podstatné informace, které by samozřejmě na YouTube byly cenzurované, protože YouTube nám smazal dosud 3 videa. A pokud chcete tedy slyšet zbytek tohoto pořadu na necenzurované a svobodné platformě, prosíme, zaregistrujte se na kanál Odyssey, jehož odkaz máte tady na YouTube v popise pořadu. Když si jdete dolů, tak tam máte popis pořadu. A tam je odkaz na kanál, na kterém přímo zvolte 2 tlačítka. Tlačítko sledovat, respektive follow, může to být v angličtině, češtině nebo slovenštině, ale také zvolte tlačítko zapnout oznámení, respektive turn on notifications, je to druhé tlačítko, které vás samozřejmě upozorní na pořady, na prohlížeči, na nové pořady, které na tomto kanálu budeme postupně publikovat. Takže prosíme, neváhejte, YouTube je zcela zabitý a nebude tady už nic, postupně tam migrují všechny platformy, všechny alternativní svobodné necenzurované platformy, takže prosím, připojte se k nám, ke všem kanálům a ke všem uživatelům, kteří už před vámi utekli na Odyssey, přejdete se k nám také, budeme velmi rádi a budeme se na vás těšit na Odyssey. Hezký den.